tohle je podobný záběr, ten samý záběr, ale teďka je nastavení scény landscape. Předtím to bylo Intelligent IA, prostě Intelligent Automatic. Už tam jsou. Thank you.
zvláštní ptáci, kdo ví, co to je za ptáky tohle z toho? Takový hnědí, velcí, mají černou hlavu, po bocích hlavy mají bílé pruhy. Se tady dívají, se zvědaví. Dívají se tady do kamery. Jo.